Dobrý den, moje jméno je David Toupal a hledám holku. Hledám holku takovou, která by mě milovala takového, jaký jsem. Takže já bych spíš začal svými koníčky, svými zálibami a když ve mně nějaká holka najde zalíbení, byl bych rád, kdyby mi napsala. Takže narodil jsem se v Nymburce. Je mi 12 let. Celých 8 let jsem žil v Poděbradech, kde mě vychovával otec, matka, strýc a babička a děda. Narodil jsem se 15. května 2000. No a teď mý koníčci jsou počítač, sport, nejlépe kanoistika a taky můj hřeben. Ve volném čase si rád zahraju hry, počítačové i mimo počítačové hry. Knihy čtu jak dobrodružné, tak odborné a báje i beletrie. Hudební styl je asi tak. Můj hudební styl je rock and roll a pop. Nejvíce bych asi mohl říci, že poslouchám Flowridu. Škola. Ve škole jsem prospívám. Teď jsem měl na konci 6. třídy 2 trojky. Peníze jako zatím nemám, protože jsem malej ještě jako. Mám asi něco přes 1000, tak to je to. A asi řekl bych, že tak všechno. Možná bych vám ještě mohl ukázat něco, s čím jsem jakoby spjatý už od narození. Je to tento pejsek, kterého mám velice rád. Jmenuje se Hafan. Hafánek. Tohoto psa mi přinesla moje tetička Martine, když jsem se narodil rovnou do nemocnice. Mám ho rád, je starší než já, je mu něco přes 12 let. Je to můj milovaný pejsek. No a to je asi tak už všechno. Kdyby jsem se nějaké holce zalíbil, tak mi prosím napište na můj e-mail dtoupal1@centrum.cz.